Hezký dobrý den, rád bych vás přivítal při sledování další série pořadu Dakar za oponou. Je to pořad, který věrně sleduje velkou dakarskou rally, jejíž 44. ročník již začal a zároveň se budeme snažit také trochu přiblížit hostitelskou zemi, tedy Saúdskou Arábii. Ovšem teď se pojďme vrátit o měsíc zpátky. Dobré ráno z přístavního francouzského města Marseille. Právě zde se měsíc před vypuknutím rally Dakar setká většina techniky, aby mohla v klidu započnout svou první etapu z Francie do Saúdské Arábie. Ale ještě než se naše doprovodné vozidlo vůbec dostalo do Marseille, prošlo speciální technickou kontrolou, včetně celkové dezinfekce vozu. Bezpečnostní pravidla v rámci opatření proti COVID-19 jsou na Dakaru velmi tvrdá a tak nenecháváme nic náhodě. Vítám vás na palubě linky ne Praha-Tokio, ale Praha-Saúdská Arábie. Celá česká dakarská parta míří právě teď do Džidy a tady na palubě se podává poslední alkoholický nápoj. Já si myslím, že všichni si dají minimálně 1 až 7 piv. Tak ať nám chutná. Přistáváme v Džidě a dobrodružství může začít. Máme za sebou pobyt v prvním bivaku a byl hned 3x originální. Za prvé, první nej byl nejmenší, co se týče metrů čtverečních. Za druhé, druhé nej byla tady největší koncentrace Čechů. A za třetí, tenhle bivak byl v největší nadmořské výšce. Jak říkal kapitán letadla, tak to bylo prý 10 000 metrů nad mořem. Právě teď jsme před stadionem krále Abdullaha. Na tomhle místě jsme už v Dakaru za oponou byli, to jsme vám ukazovali, ale proč jsme tady teď? Na tomhle obrovském parkovišti je teď ten prvotní bivak. Auta se dovezly z lodě přímo sem. Tady se chystá závodní technika, aby mohla vstoupit do závodu. No a ty bílé buňky, které vidíte za mnou, tak právě tam nyní probíhá technická přijímka pro doprovodná vozidla. A my se půjdeme otestovat. To, co nás čeká na začátku Dakaru, jsou pochopitelně administrativní přijímky, technické přijímky. Ale i když je tohle věc poměrně nepříjemná, tak s tímhle stanovištěm se to nedá porovnat. Tady ještě můžeme mít vystavenou stopku. Ano, tady probíhají testy na COVID-19, tak já doufám, že i když jsme pozitivní, tak na tomhle stanovišti doufám, že budeme negativní. Po dlouhém, bezesném nočním čekání na výsledky získávají všichni Češi dobrou zprávu. Mohou pokračovat. Tuhle zprávu bohužel neobdrželo 30 účastníků a v rally na dobro končí. Poprvé v rámci letošního Dakaru jsme se podívali do pouště, na písek. Právě probíhá shakedown, to je takové první oficiální testování závodní techniky. První kontakt s tím saúdsko-arabským pískem. Ze všech závodníků byla cítit obrovská touha po maximálním sešlápnutí plynového pedálu, na které tak dlouho čekali. Bohužel jeden závodní speciál skončil v plamenech a na startovní rampu tudíž nedojede. Ale my se teď vrátíme na stadion krále Abdulláha. Jak jistě všichni velice dobře víte, pro začátek Dakaru jsou důležité administrativní přejímky. To je ten prostor, kde získáte razítka o tom, že jste zaplatili startovné, že máte pojištění a tak dál a tak dál. Za mnou můžete ty letošní přejímky vidět jako na dlaní. Nutno dodat, že právě přejímky patří k těm méně zábavným částem na rally Dakar. V téhle hale probíhají zásadní technické přejímky pro závodní stroje. Každá kategorie má svou sekci, od motorek přes čtyřkolky. V každé kategorii je speciálně vycvičený a připravený tým, který kontroluje závodní stroje. U automobilů se kontrolují vnitřní ochranné rámy, sedačky a další technikálie, které jsou důležité pro to, aby závodní stroj mohl vyrazit do závodu. Další dakarské povinnosti máme za sebou. Administrativní přejímky, otestovali jsme závodní techniku přímo v písku. My se těšíme na další vydání Dakaru za oponou a doufáme, že se na nás budete dívat. Mějte se skvěle, nashledanou.